Všechny zdravím. Chci ukázat takový malý test, kdy budu nabíjet tyto superkondenzátory, které mají celkovou možnost voltáž nabíjení je 16 V, kapacita 60 faradů. Už jsem dělal malý test, proto je vidět, co tu je i co ne. Stroj je v této podobě, o tom zatím mluvit nebudeme. Je tu jedna věc, že budeme sledovat proud z primárních akumulátorů. Toto budeme nabíjet radiantem, nenabitý kondenzátor. A tuto jednu cívku ze 7 tranzistory použijeme k nabíjení superkondenzátorů a následně budeme sebranou energii vybíjet do primárních akumulátorů. Momentálně kondenzátory mají toto napětí. Je to napětí v podstatě primárních baterií. Jednou jsem vybil kondenzátory do primárních baterií a toto je zůstatkové stabilní napětí primárních baterií. Máme připojený měřicí přístroj, aby jsme mohli sledovat, jak budou baterie postupovat s nabíjením. Zde můžeme vidět i, v jakém stavu je momentálně tato radiantní baterie, kterou nabíjíme zároveň. Momentálně je systém nastaven na celkem malou spotřebu, kterou můžeme sledovat cenu. Zapamatujme si, toto je na kondenzátorech, to je důležité. Toto je nabíjení baterie, není zatím tak důležité. Systém je zapnutý, tedy ho roztočíme jen lehkým drgnutím. Tu narůstají otáčky a kondenzátory je vidět, že se nabíjejí. Otáčky narůstají, kondenzátory se nabíjejí, do maxima 16 V by se mohly nabít. Znamená, máme tu již už 480 otáček. Zařízení bere 2 A, které se snižuje rychle. Čím vyšší otáčky, tím menší odběr. Otáčky, tu se postupně i nabíjí baterie, 62 Ah tato. Spotřeba klesla na ampéru 50 a kondenzátory se nabíjí. Je to celkem velká kapacita kondenzátorů, proto nabíjení je pomalé. Je to v podstatě, jsem připojil tuto desku na ještě tento můstek a z něho usměrněná energie putuje do kondenzátoru. Doufám, že baterie fotoaparátu vydrží do konce tohoto testu. Je vidět, že už o 1 V překročilo
napětí na kondenzátorech baterie. Budeme sledovat kontrolkami, LED diodami, jak budou reagovat jednotlivé kondenzátory, protože kondenzátory nejsou stejné úplně, mají nějaký rozdíly mezi sebou, tedy uvidíme, jak pracují, a ani se nenabíjí do 16 V, protože systém není nastaven na vyšší napětí. Nyní je celková spotřeba systému 1,3736 ampéry, 520 otáček, stroj jde celkem tiše. Tu taky napětí stoupá na nabíjení radiantem baterie a tu stoupá nabíjení superkondenzátorů, které vidíme zde. Za chvíli začnou po 15 V reagovat a indikovat svoje nabíjení, v podstatě jakoby plně nabíjení. Nabíjení kondenzátoru stále roste. Zde už bliká nám, a to je kontakt špatný kontakt, tak, špatný kontakt byl. Špatný kontakt, no nic, počkáme, 60 farad, 16 V je celkem dost vysoká kapacita. 14,8 V, 14,8. Tento test dělám speciálně pro nabíjení superkondenzátorů a potom zařízením zpětně předávat nabíjení baterie primární. Je to takový maličký test. Nabíjení baterií z kondenzátorů budeme dělat přesně. Zde máme spotřebu celkovou 1,23 ampéry. To je celková spotřeba systému. Musíme obnovit režim. Spotřeba klesá 1,19. Jsou zde tolerance jisté, no dá se to brát za celkem přesné měření. Tu máme už 15,10 V na těchto superkondenzátorech. Zde nám napětí na radiantní baterii též pomalu roste. No, spotřeba je velmi nízká při 520 otáčkách. Budeme sledovat dále naše kondenzátory. Zde už se rozsvítil pro jeden kondenzátor, svícení se bude měnit, protože v tomto režimu nedosáhnou kondenzátory 16 V. To jsem tak nastavil, aby jsme měli na všechno čas a nepřebíjeli je.
podstatě kondenzátory jsou nové, oni se formátuje se jejich kapacita. Budou mezi sebou takto předávat si energii. Jak vidíte, i napětí zde na měřáku se mění, ale je možný už v tuto dobu říci, že už napětí ani víc nepůjde, už se bude měnit v rozmezí 15,25-27 a opět klesne. To znamená, že dá se říct, že můžeme ukončit nabíjení těchto kondenzátorů. Ještě se podíváme, jestli půjde výš napětí. Počkáme chvilku ještě. Spotřeba je taková celkového systému. Na klešťovém měřicím přístroji. Tu je můstek, jak jsem říkal. Zde 28, svítí těchto 5. Zde už opět klesá na 25. To znamená, že nemá smysl, aby jsme dál se zadržovali s tímto testem. To znamená, komplet odpojím systém zde chráničem. Odpojil jsem systém, rotor se zastavuje, napětí na kondenzátorech je takové. Zde napětí prakticky kleslo na nulu. Zastavím rukou. I zde je nějaké zbytkové proud ukazuje, to dělají kleště. Zde je 15,21. Samovybíjení v kondenzátorech existuje, jak je vidět. A teď uděláme pokus, že vezmeme klešťový ampermetr. No, zde vezmeme na plus těchto bateriích. Baterie jsou 2 po 55 Ah spojené paralelně. To znamená, že můžeme na krátkou chvíli do nich pustit i velký nabíjecí proud a nic se jim nestane. Tedy na tento vodič dáme klešťový ampermetr. Tak zhruba 0 bude takto. Tak to bude 0. A budeme sledovat, jaký proud při vybíjení. To znamená, připravíme na vybíjení. Vezmeme zde 0 napřímo z můstku. Ano. Zapnu, připojím na minus zde kondenzátoru a vybijeme proudem. Uvidíme, jak vysoký bude ze superkondenzátorů do 110 Ah nových akumulátorů celkem. Proud z akumulátoru. Máme nyní 15-19. Přiložím, ale my budeme sledovat ampéry. To znamená, aby bylo vidět, přikládám teď.
a vidíme vybíjení do primárních baterií. Proud je velmi vysoký ze začátku, tak to je vybíjení prakticky do zůstatkového. Na kondenzátorech, na superkondenzátorech zůstane v podstatě momentální napětí akumulátoru. To už se vybíjí jen 130-120 mA. Můžeme odpojit. Už není zajímavé pro nás, to je prakticky nula. A zde na akumulátorech zůstalo 12,87 V. To znamená, kondenzátory kopírují napětí na primárních bateriích a je možné znovu začít nabíjet a znova vybíjet. Když se podíváme, že máme 12,88, ano, tu nám napětí taky kleslo, protože systém se odpojil, ale je už vyšší, než bylo předtím. Tedy můžeme ten pokus zopakovat. Zopakujeme. Nebudu připojovat spotřebu, necháme tak jak je, jenom musím předhodit na můstek zde, tak, na můstek zde. Toto je zůstatkové napětí, zapneme jistič, jsme zapli a roztočíme rotor. Rotor roztočíme a opět nabíjíme superkondenzátory. Samozřejmě toto nabíjení superkondenzátorami do primárních baterií vysokým proudem, kde přesáhlo 34 ampér na chvilku, nebudeme dělat tímto způsobem. Budeme to dělat zařízením, které postupně bude brát si určitý proud a bude ho předávat do primárních baterií, dejme tomu 2 ampéry, aby bylo vyšší než proud, který celkově odebíráme. Je třeba zde udělat ještě úpravy na zařízení, nějaké samozřejmě, tak toto funguje, tak to vypadá celkově, to je zatím testovací režim. Tak tady není nic, protože to máme připravené na vybití. Ale viděli jsme, kolik proudu, jaká je spotřeba. Zde nám podskočilo už napětí na kondenzátorech. Budeme nabíjet do 15,2 V, dál nebudeme prodlužovat, protože je možné do 16 V, když změním režim práce, ale úmyslně jsem udělal takto pomalý režim, aby jsem nespálil tranzistory při náhodném špatném odpojení, tak proto je to udělané, nastavené na tento režim. Jakmile začnou kondenzátory indikovat nabití, odpojíme systém a vybijeme do baterií. To znamená 14:22.
Nabíjení jde pomalu, protože opravdu kapacita 60 faradů je už vysoká. Zde se nabíjí radiantní akumulátor 62 Ah, Foxmer, je zasulfatizovaný, ještě stále špatně přijímá radiant. Třeba s tím ještě dlouho pracovat. Tyto dva akumulátory jsou plně, přes na 15,2 jsem je nabil radiantem. Drží kde co 12,8 V drží. Nechávám zatím je tak. Doufám, že vydrží baterie ve fotoaparátu, aby jsme dokončili ještě druhý režim, druhou fázi testu. Každá desetina nabití kondenzátorů znamená velkou energii, amperáž po amperáži. To znamená, že celková kapacita se nevyčerpá do nuly z kondenzátorů, zůstane na nich napětí primárních akumulátorů, tedy my pracujeme vlastně s rozdílem napětí na nabití a na stavu primárních akumulátorů. Teď už za chvíli by měly reagovat kondenzátory, signalizovat blížící se napětí na ukončení nabíjení. Prakticky už pro nás je toto už začíná svítit, znamená nabíjení je už u konce, už vyšší nabíjení nebude. Je možné už je vybít, počkáme ještě chvíli, protože je prakticky formátujeme i. Těmito cykly se zlepšuje jejich funkce. Napětí už výš nepůjde, odpojíme systém, vypneme systém, zde jističem, vypínám, rukou zastavím, rychle, zde přepneme z můstku přímo na baterii, tuto na mínus a tuto přes ampermetr klešťový
budeme pouštět a tuto. Člověk se splete hned, je třeba dělat opatrně a podíváme se hlavně na začátek. Přes 30 A bude proud. No. Momentálně zase 15,9. Znamená 3, 2, 1. Start. Samozřejmě, že měření není přesné, jenom můžeme sledovat, že vlastně napětí prakticky, co jsme vzali, to jsme i dali. Tedy nějaký velký nárůst není, ale zjistili jsme, že je možné tímto způsobem energii brát. Kdyby jsme připojili 2 cívky, budeme mít jednou takovou energii. Znamená, stačí takto, znamená konec testu. Na primárních akumulátorech je takové napětí, které je i zde zůstatkové, tu je na akumulátoru radiantní, na tomto můžeme odpojit komplet. Máme čas, tak odpojíme komplet toto. Všechno odsud odpojíme. Tak, odpojíme kondenzátory. Zapojíme jen měřící přístroj, aby jsme viděli voltáž na kondenzátorech 12,86. Tu máme žárovičku na 12 V, 300 mA má spotřebu. Můžeme se podívat, budeme dovybíjet. Zapojíme sem a budeme vybíjet žárovku ještě se zbytkovým proudem. Tuto vidíme, žárovečka svítí celkem slušně 300 mA, 12 V. Vybíjí superkondenzátory, odevzdávají zbytkový proud, který už takto. Žárovka by se vybíjela ještě dost dlouho, takových 10 minut by vydržela možná, ale pro nabíjení primárních baterií je to už nedostatečné tímto způsobem, ale budu je vybíjet zařízením, které akceptuje 10 V a zvyšuje napětí na nabíjení, takže budu mít rozdíl k práci 6 V na nabíjení baterií. Ale je to jenom
maličký test, ale zajímavý pro ty, kteří se zajímají aparátem Bediny. Držíme do 12 V. Můžeme. Žárovička tuchne pomaličku, když 12 V je pro ní v pořádku ještě, ale odpojíme, test končíme, zakončíme test, odpojíme všechno. To je všechno, přátelé. Pěkný večer, úspěchy a zdraví.